se u rybníka, tam, kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, po rybný sílek, a někdy do rána. Tak čekaj! Všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu. Porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku. Je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, ta nemá chybu. Porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku. Kasta jede na pole. Hospodskej sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí. Dobrý den, dneska vás vítám v prvním pilotním díle feedru. Jsme na Orlíku v jedné krásné zátoce a řekneme si něco o základech feedru, vůbec o tom, jak se navazují pruty, jak se chytá, jak se klipuje a tak. Prostě úplný základy. Je to pilotní díl, takže začneme od začátku. Ukážeme si, jak se míchá krmení, ukážeme si, jak se ošetřují červy. A myslím si, pokusíme se chytit rybu, ale protože je pravý poledne a je vedro a je to houpák. Včera bylo 15 stupňů, dneska je 50, tak nevím, jestli vůbec chytneme rybu, jako oukleje, nepočítám. Ale pokusíme se. Je to vlastně pilotní díl, takže v ostatních dílech si řekneme něco o ostatních věcech, jako je míchání krmení, ale jinak. Řekneme si něco o průběžných a pevných montážích a řekneme si něco o ostatních věcech. Jelikož je to pro děti, kteří chytají a začínají, tak pokud by se vám to líbilo, nebo pokud byste chtěli, tak se ozvěte, napište, zamailujte, jsme ochotní, pokud se trefíme do času a nebudeme mít nějaký závody nebo něco, tak klidně za váma přijedeme a jsme ochotní těm dětem udělat přednášku, není to žádný problém. Myslím si, že pokud to ty děti zajímá, tak musíme si od malička piplat tu mládež, protože někdo nás jednou musí nahradit, že jo, nemůžeme to být věčně my. Takže začneme. Před x lety, 15, 17, byl jeden z těch, kdo se podílal na založení sekce feeder a vůbec co se týká feederu. Aby jsme si řekli, co to je feeder, to je vlastně podnož položený, pořád je to položená, ale místo signalizace záběru používáte pouze špičku. Takže místo, abyste používali různý policajty a splávky a signalizátory, hlásiče a takový, tak veškerý záběr vidíte jenom na tomhle, na té špičce. Od toho anglicky feeder je vlastně krmítko, to znamená, že chytám tam, kde krmím. Princip feederu je úplně jednoduchý. Oproti všem jiným rybolovným způsobům je aktivní, to znamená, že já přijdu, najdu si, typuju si nějakou vodu, vemu krmení, který postavím a to krmení nahážu do vody a protože nahazuju přesně, dokážu si to udělat na centimetr, což si pak ukážem, že dokážeme nahazovat přesně, tak si stáhnu rybu a oproti jiným, který čekají na rybu náhodnou, která přijede, já si ty ryby stáhnu a bavím se tím, chytám. Takže feederový pruty jsou většinou tří díly, kromě závodních speciálů. Skládají se, jsou to děličky, které se klasicky skládají, že jo, na tři díly, plus špička, která se vyměňuje. Na konci vyměníte špičku. Ty špičky jsou různě barevné, různé tvrdosti mají. Mají smysl takový, že na určitých typech vod a na určitý ryby chytám různou tvrdost. Barevně označený se ty výrobci nedomluvili, takže používají třeba značky, jako je Shimano, Browning, Daiwa a podobně, mají třeba všechny celý červený, takže nepoznáte někou tvrdou. Z praxe by to mělo být, čím světlejší špička, tím měkčí a obráceně, čím je ta špička tmavá, tak tím tvrdší. Já to vlastně můžu ukázat, já jsem si pár špiček, vlastně několik málo prutů, takže já jsem si někde tady vzal futrál, jeden z futrálů se špičkama, jo, je tady, nějaký futrál mám, abyste viděli, jak vypadají náhradní špičky. Vždycky, když vyndáváte špičky nebo nandáváte, tak je dobrý všechny, protože když vyndáte jednu, zničíte očka. Špičky jsou různě značený, vzal jsem pár, protože těch ke každému mám, vidíte, že jsou různě barevně značený, mají různý, třeba ale tadyhle ta špička, to vy nedělejte, zdůrazňuju. To je tak jemná špička, to je závodní špička, na který téměř udělám uzel a nezlomím ji. To jsou takzvané čtvrtky na závody. Tam fakt ta ryba plave a jenom se blbě podívá na háček a vy už to vidíte. A obráceně, špičky, které jsou do proudů třeba, teď jak jsou takovýhle vedra,
Nebavíme se o stojatých vodách, bavíme se o řekách a o tom, tak se chytá v elektrárnách, v náhonech, v proudech, protože ryba jde za kyslíkem, že jo, tam, kde je kyslík, tam se používají takhle tvrdý špičky, protože kdybyste tohle hodili do nějakého toho náhonu, se vám klevo hone a už neuvidíte ten záběr, zatímco v tom náhonu se krásně přihne a vy uvidíte záběr. Ty záběry, signalizace toho záběru může být různá, liší se to na stojatých vodách a řekách. Někdy ten záběr je, že uděláte jenom bezdrc a to je záběr a někdy to je opravdu hokejka. Říká se tomu hokejka, protože se to ohne do pravýho úhlu. Ty hokejky moc za den bývají 2-3, záleží samozřejmě na montáži. Řekneme si něco, já s váma budu mluvit jako, že začínáte. Omlouvám se, jestli tady je nějaký zkušený feedrař, to se omlouvám. Já budu brát jako, že začínáte, proto vám to vysvětluju. Kdyby vás cokoliv nebavilo nebo naopak zaujalo, nebojte se přihlásit zeptat se, od toho jsem tady. Úmyslně v tom těm lidem dělají ještě zmatek. Jsme v České republice, tak na těch prutech by mělo být napsáno medium heavy a otočíte ten prut a je tam napsáno dílka 3,30 a zátěž. Jak medium heavy, tak zátěž do a je tady napsáno 110 gramů. Tady to je přesně napsané pro Českou republiku, jo, aby jsme... Ale bylo jasno, ty správné firmy, dneska těch firm jsou desítky, takže ty správné firmy už se tím zabývají, že to opravdu popíšou. Takže vy, když přijdete do nějakého obchodu a někdo prostě není feedrař a nedokáže vám poradit, tak si to dokážete z toho prutu přečíst. Tak, to je něco o prutech. Samozřejmě ukážem si, protože kdybychom se tomu měli věnovat, tak na to budeme potřeba týden a stejně bych vám nestačil říct všechno. Já vám ukážu v globálu základ, ukážu vám nejjednodušší základní montáž na stojatou vodu a na řeku. Což je jednoduchý a řeknu vám něco, ukážu vám, jak se zachází s červama, s krmením a tak dále. A začnu to obráceně. Jako první, když přijdete k vodě, tak si koupíte v krámě v obchodu v rybářském červi. Úmyslně jsem je nerozjel, nechal jsem je takhle. Když tyhle červy, který takhle koupíte, necháte v tom pytliku, tak se vám udusej. Protože oni jsou podchlazený, ten prodejce, správný prodejce má v lednici a v té lednici je od 0 do 4 stupňů. To znamená, že zastaví vývojový stádium. Jenom v krátkosti, tohle je larva mouchy masařky a abyste to pochopili, prostě masařka sedne na maso, sežere maso, naklade jikry, teda vajíčka, ty vajíčka se vylíhnou tyhle kukly a v té chvíli je ten prodejce podchladí a zastaví vývojový stádium. To znamená, že vykoupíte červíka. Jak toho červíka necháte 2-3 dny na sluníčku, pokračuje, nastartuje se vývojový stádium a stane se z toho kukla a to je špatně a odlítne zase masařka. Aby se to nestalo, tak se to dá podchladit nebo dá se s ním dál zpracovat. O červech bych zase mohl vyprávět 3 dny, je to špatně. Takže vy si koupíte v obchodě červy, který vidíte zabalený, kvality červu. Ty červy jako první nasypete, abyste to dobře viděli, já jsem vzal umyslně misku. Nasypete jenom nějaký misky. Už co je špatně, tak ty červy vylučují něco, kapkaj, něco, co se jmenuje čpavek. Když ty červy vysypete do krmení, tak si zazdíte krmení, ať se jmenuje, jak se jmenuje. To je největší chyba, co dělají všichni fídaři. Namíchá perfektní krmení, za který volá několik tisíc a veme ty červy a si to je tam. Jim to zazdil. Na vodách, kde je to velice citlivý a kde prostě ty ryby na to reagují, tak jste skončili. Já myslím, že jede parník, to je volno. Tak, takže hele, ty červy se jakoby nehejbají, protože jsou podchlazený, jsou fakt podstudený, ale za chvilku necháme je chvilku na sluníčku a uvidíte, jak se rozjedou, za chvilku pojedou. Schválně jsem vám to nechal, abyste viděli, jak vypadají červy z krámu. Takhle vypadají bílý, takhle vypadají barvený. Vysypeme sem. Tak, takže vy jako první, když přijdete k vodě, samozřejmě pokud nemáte selektovat, chcete kaprak, dáte housku, kukuřici, bondulelku, peletu, to je jedno, ale základ je červy, abyste se bavili, tak jsou červy. Tak, takže koupíte si úplně obyčejnou dětskou krupičku, to, co vám doma dělá máma krupicovou kaši. To nemají lidi rádi, když to na takovou kloplivu. A takhle ty červy prosypete. Stane se to, že ten červ, pokud ještě přijímá, se nažere té krupice a vyloučí ze sebe veškerý ten čpavek, který pak vyprosujete a nesmíte to dát do krmy. A ty červy se rychleji rozjedou. Vidíte, jak se začaly hejbat, jak byly mrtví a už se začaly hejbat. Vidíte to takhle. To samý prosypem ty druhý. Tak. Všechny tyhle pytlíky pak samozřejmě zdůrazňují, nesmíte nechávat na břehu, to je špatně. Já vidím, když chodím podél vody, jaký jsou rybáři prasata. Vždycky si udělejte něco, nějaký pytel nebo něco na odpad a pak to hoďte do koše, protože sami sobě bychom si znečišťovali vodu a to je špatně. Že jo? Tak, budeme to dávat sem. Takže, hele, červy prosypu nechám bejt. Hele, za chvilinku vidíte, jak už se rozjíždějí, jak makají, vidíte to. Za chvilku byli mrtví a dělali, že jako ani nic, ale vidíte za chvilku. Tak, to je první věc. Ošetřili jsme červy. Mám ještě nějaký týden? V čem budeme mít? Já už vím, tamhle.
Úmyslně jsem nepřijel s krmením, abyste viděli i jak se míchá v krmení. Takhle přesypem ty červy, protože použijem ten kýbl. A přesypem ten. Tak. Úplně nejjednodušší a nejrychlejší míchání. Ukážu vám jenom základ. Takže, protože je jasný, orlík znám a já používám krmení, to je jedno jaký, ale na rychlý chytání používám kvalitní krmení, protože pokud si chcete zachytat, tak je fakt dobrý zjistit, co na té vodě je, a já vím, že tady je hlavně plotice, cejn, skalák a tak dále. Jo. Takže jsem zvolil ploticový krmení, je jedno, já mám rád třeba značku Senzas, ale je to jedno, jak se jmenuje, jestli se to jmenuje Aide nebo Nikado, to je prostě fuk. Nasypete to do kýble. Tak, to je základ. Přidáme trošku. Máme se někde měl nějak. Melásky, to je to, co to ovoní a osladí. Sladký, dobrý. Jenom trošku. Tak. Přidáme anglickou vločku, což je vlastně pečený chleba, jakoby, ale barvený. Hele, to vypadá takhle. Takhle vypadá anglická vločka, to jsou žlutý a červený kuličky. Přidáme trošku anglický vločky. Tak. Tohle nebudeme používat, co je na dlouho. Tak a teď to krmení nám rozmícháme. Vemem si kýbl s vodou. Veškerý tekutý přísady, který používáme, tekutý, jako jsou posilovače, aromata, boostry, dipy, aromixy, dáváme do té vody. Když to nalijete do toho krmení, tak se to zrcne a není to souměrný. Nerozdělí se to po celém oboru toho krmení. Takže já vemu tady na tu vodu drcenou, slazenou kukuřici, sladkou, panák, tak, a zamíchám. Zamíchám to krmení, který jsem si připravil. Tak. A zamíchám. V žádném případě to tam nechrctu, to je špatně. Pořád míchám, protože tím pádem to, co teď dělám, je takzvaná konzistence krmení. To znamená, že to krmení musí postupně cucat a pracovat. Tím, když tam lejete, se vám z toho stane bláto a nefunguje to. Jiný krmení se používá při plavaní a jiný při feedu. U nás je strašně důležitý, aby ten košíček feedrovej to dostal do té vody, spadlo to na dno a tam to začalo pracovat. Zatímco u plavačky je důležitý třeba na stojatý vodě, aby to pláclo o hladinu a rozpadalo se to. U nás by to bylo špatně, že jo? To by šlo z naší stopy. Takže, navrčil jsem si krmení. Tak, hele. Zhruba, protože to budu vrčit dvakrát, třikrát. Všimáte si, že furt nemám navázaný prut, to se dělá jako první. Nejlepší je tohle udělat jako první ráno, když přijdu chytat. Teprve potom se věnuju ostatním věcem. Tak. Krmení mám relativně připravený. Někde jsem měl nabit. Tamhle. Jak vypadají krmítka? Hele, takhle máme misku. Když se klidně podívat, jestli chcete na to krmení, na ty červy. Jasný. Hele, jeden typ, druhý typ. Nebo se pojďte podívat, to je pravda. Můžete si na to šáhnout, kouknout, to není problém. Já hodím problíku očka. A když si čuknete k těm... Když si čuknete k těm červům. On pak za chvilku řekne... Jirka, na co to je a jak to je. Všichni jdete si tomu krmení a hezky voní. Ty krmítka mají různý zátěže, co tam vidíte. A hlavně, co je důležité, čukněte si k těm červům. Pořád tam mají sobě ten čpavek, takže kdybyste je teďko vzali a nasypali toho krmení, tak to je špatně. Kdybyste se potřebovali, když takhle povídám, tak mě klidně zaražte a zeptejte se, jestli vám něco není jasný. Já se snažím to brát ze široka, je možný, že už se dávat tyhle ty základy vás nezajímají. Tak. To jsou trojnůžky na žížaly, když stříháme žížaly do toho. Ne, žížaly, to je na žížaly. Tak.
Ale je to. Takhle vypadají nůžky, když stříháte živý nástrahy pak. Takhle vypadají nůžky na žížaly. Protože mám i rybářský krám, tak si to naučili holky nebo ženský kupovat i na bylinky, jo. Ale u původem jsou tohle trojnůžky na žížaly. Když pak jste, přijdete k vodě a máte jenom 5 hodin na závod, nemáte na to čas, tak vemete žížalku, uděláte cvak, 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 dáte do krmínka na hodí. Tak a já k tomu budu se trošku povídat. Většinou ten vlasec, co je na navijáku, tak tomu se říká kmenový vlasec. To je vlasec, který navazujeme a většinou lidi nevědí, že ten kmenový vlasec se používá tak tlustý, jak těžký krmítko chytám, ne jakou rybu. Takže když budu chytat 50 krmítko, tak je blbost dát 16, protože jednoznačně to naplním a urazím, že jo? Pokud nepoužiju šokový návalec. Takže většinou se používá ve feedru nejvíc prodávaná asi 18. Samozřejmě s tím, když pak jdu, tak třeba když chytám větší ryby nebo chytám na proudech a používám těžší krmítka, tak třeba 20, 22. Ukážeme si jim víc montáží, ale tohle je úplně nejjednodušší. Vždycky v jednoduchosti je síla a my si ukážeme montáž, při který použijete jeden obratlíček, to je celý. Tak. Předpokládám, že už asi je poledne, nebo tak nějak, takže ty ryby moc nebudou žrát, je jasný, ale třeba to krmení, co jsem použil, má jednu velikánskou výhodu, je jasný, že je závodní, aspoň je nějaký předpoklad, že to tu rybu přiláká. Tak, hele, úplně nejjednodušší montáž, která je, tady vemu nějaký krmítko, odhaduju 30-40, nějaký, bylo na mě nějaký, takhle. Tak, používají se většinou na stojatých vodách takzvaný průběžný montáže. Já to stavím na hlavu, já používám takový, který mi fungují. Většinou v proudu používáte pátery neboli pevný montáže. A to z toho důvodu, že ta ryba přijede a v tom proudu, aby to neuplavalo, rychle potom chňapne. A tím, jak je tam pevná montáž, tak si ji vlastně o to krmítko prdne sama. A vy už jenom zvednete a zdoláváte rybu. Chyba je, když ji přiseknete, tak ji většinou vyříznete. Zatímco na těch stojatých vodách ta ryba má delší čas a má možnost to ochutnávat a tam už je lepší ta průběžná montáž použít. Já právě ukazuju, jak se váže takzvaný páter, neboli pevná montáž. Úplně nejjednoduchým způsobem. Nejjednodušším způsobem. Tak. Samozřejmě vám to ukážu. Tak, hele. Hop. Něco jiného než hnědýho, třeba černý bude vidět. Bude. Existuje několik způsobů, jak krmit na centimetr přesně. Jeden z nich je označit si vlasec barvením fixy nebo něčím, čím ten vlasec označovačem vlasce. Na vás ty označovače vlasce jsou drahý. Je to na principu jinak. Je to přesně něco podobného jako gumař, který píše po gumě tou bílou třídou. Pro vás je nejjednodušší si koupit v nějakým obchodním domě fix, ale ten fix nesmí být lihovej, ale na alkoholový bázi. Je to velký rozdíl, všichni si myslí lík a alkohol, ne. Ten, co je lihovej, za chvilku vyprchá a ta čárka vám zmizí. Na té alkoholový bázi vám taky vyprchá, ale celý den to vydrží. A my závodníci, který chytáme, tak většinou to děláme tak, že používáme světlejší vlasce a první den použiju světle modrou, druhý den tmavomodrou, třetí den červený, čtvrtý den červený. Dělám si čárku. Já to vidím dobře, vy asi špatně proti tomu sluníčku, co? Blbě vidět. Dobře. Máme to jinak. Musíme červený. Proto jich máme sebou milion těch fixů. Musíme, jestli bude vidět líp. Honzo, co ty v kameře vidíš líp? Já vůbec nic. Víš, co je nejlepší, já ty nic. Ne, dobrý, já vidím mu. Je to vidět? Yeah. Tak. To je hrozně důležitý. Tak. Protože vy se to teprve učíte, tak pro vás to bude velký problém. Hele, hodně lidí podceňuje takzvanou techniku hodu, to odbočím. Technika hodu, hele, teď jsem tam o něco za vás, tam je nějaký kámen nebo něco jsem štrej. Teď se dobře dívejte. To je jedna z těch prvních možností. Já vemu ten vlasec, zaměřím si zase ten bod, který jsem si naměřil, dám krmítko za sebe do úhlu
nedívám se za sebe, ale mám to samozřejmě zkontrolovaný, že tam není strom, váska, něco. Já vidím hodně, že třeba lidi chytají proti stráně a nevysekají si ty větvičky nebo ty, já nevím, trávy a většinou o to ten návazec utrhnou. Takže řeknu si ten slov a nahodím. A teď se dívám očima, teď to vylítlo, hele, ťuk, 21, 22, vidíte, aniž bych cokoliv, vidíte, že je tady ta čárka? Hážu na ten zimetr přesně. Rozptyl je do strany, to neovlivní nikdo. Profík naháže na metr, jo, dejme tomu, ale odsaď jsem přesně na centiák, vidíte tu čárku tady? Aniž bych cokoliv dělal, čárka. Tak a to je první možnost, kterou jsem vám ušetřil půl roku chytání, protože málo kdo dokáže tohle trefovat, to je základ. Já vám to trošku ještě zjednoduším. Tady najdu v tom bordelu, který jsem tam rychle naházel, aspoň jednu gumičku. Ale nemusím, tady dvě mám. Dobrý. Ukážu vám druhou možnost. Tím, že jsem si to označil, tak si zaklipuju. Pokud vemu tenhle vlasec, hele, na každém tom navijáku je klip. Klip je tohle. Tohle je klip. Když vemu nehet a strčím pod ten vlasec, tak se většinou při švihu ten vlasec ustřelí v tom. Aby se mi to nestalo, tak. Jak vám to ukázat, abyste to viděli? Já to dělám tak, ale abyste to viděli vy. Podevřu ten naviják, vemu gumičku, dvakrát ji takhle omotnu, jednou, dvakrát, najdu si ten klip, který tady někde je, a nechtem, strčím pod. Hrozně důležitou věc. Pokud vemete a švihnete, tak krmítko, který letí, se napne a vystřelí vám zpátky. Takže tak vy se dostanete do krmítko. A ve chvíli, když švihnu, opravdu švihnu, ale ten klip se udělá. A to krmítko spadlo zpátky, protože se zapéruje. Švih. Tak si dívejte, co mi to udělá s prutem. Viděli jste, jak mi to ten prut přitáhl? To je celý. A jsem přesně na centiák, ale položím a je na plejvase. Vidíte to? Chytám. Přijde velká ryba, 5-kilovej kapr. Co se stane? Vypálí to do gumičky a ta gumička se přetrhne. A vy už byste v životě nenašli to místo, takže potřebujete fixu, protože vy se do té fixy vrátíte. A teď je třetí možnost. A to je měrný misky. Umyslně jsem nevzal profesionál. Víte, co teďka dělá? Měří si délku nahoru. Přesně. Jde o to, že já mám úvody připravené. A teď se dobře dívejte. Já vemu to krmítko. Všimejte si, že tam stále není háček, protože veškerý tyhle náhozy, které jsou, ty mi ho smotali, zbytečně by se smotal a vyhodil bych to. Já takhle položím krmítko do toho, odevřu cívku a přes prst počítám. Vy si můžete počítat 5, já si to násobím. 1, 2, 3. Tak, umíme počítat, 6x5 je? 30. Tak, chytám na 30, 1, 2, 3 a půl metre. A kdykoliv utrhnu, vemu jakýkoliv jiný prut, a naměřím si 33 metrů, jsem na centimetr tam, kde jsem chytal. A nepotřebuji si nic, značkovat nic. A dělá se to proto z toho důvodu, že když přijedete na jakýkoliv závod, od divize, ligy, republiky až po mistrovství, já si vylosuju 10-metrový sektor a já z něj nesmím vylít. Jakmile vylezu si to měřit, tak mě diskvalifikuju. Proto já stojím na bedně a ty vidličky mám za sebou. Všechno měřím tímto způsobem, jo? Jenom abyste pochopili. Nepotřebujete profesionální vidličky, stačí vám 2 vidličky, kousek provázku. Naměříte si 2 metry, 3 metry, 4 metry, lepší je 5, to se jí počítá. Pochopili jste to, proč se to dělá? Víte proč? No, zeptejte se, víte to proč? Vemu druhý prut, tvůj, máme prdnu krmítko, naměřím 33 metrů, ty si sem sedneš a nahodíš přesně tam, kde já jsem krmil. A chytáš tam, kde jsi krmil, to je princip feedu, chápeš? Když si sedneš se svým prutem a hodíš o 5 metrů blíž nebo dál, kdyby chytat nebudeš. Budeš chytat tam, kde se krmí, rozumíš? To je celý princip feedu, tohle když pochopíte a naučíte se, jde chytat. Tím jsem vám zase ušetřil rok. Před chvilkou udělali, že jsou mrtví a že s námi chtějí spolupracovat a vidíte, jak se za chvilku vyčistili. Tohle musíme samozřejmě vyklepnout. To tam nesmí být. A máme je nádherný čistý. Ale jak ty červy jedou. Sledujete to? Jak je to úplně o něčem jiným, jo? No jo, kdyby bylo všeho jako červů. Tak a teprve teď se vrátím po třetí ke krmení, který před chvilkou jste viděli, jak bylo krásně letivý. Hele, zase je žlutý. Tak udělám třetí, poslední dokrmovák a dovlhčování.
Tak. A asi takhle zhruba by mělo vypadat krmení, který zmáčknu, nesmí vám zůstat na ruce, ale při dopadu na to se musí takhle rozpadnout. Takže ono spadne dolů, hele, vemu kuličku a dívejte. Spadne až na dno a udělá mrak. A protože tady je hrozně křišťálová voda, čím jsem počítal, tak, vezmu trochu hlíny, abych to krmení dobarvil. Samozřejmě všechno, co dělám přes síto, použiju černou hlínu. Když už si hlínu nebudete kupovat, jakože vím, že je to zbytečně drahý, tak vždycky kopejte hlínu tam, kde je krtinec nebo břeh, nikdy ne z pole, protože ty pole jsou hnojený. Když si uděláte krmení, vrazíte do něj nějakou investici, nějaký peníze a přilítne tam letadlo, chemicky tam něco vysype a zazíte si krmení na schránu. Namíchám to do toho, tímto krmení opatrně. Krmení saje, ale hlína je potvora, ta vůbec nesaje vodu, jo. Bacha na to. Tu u... Jak se to říká? Utopíte rychle. Nenapadají mě slova. Tak, hele, v této chvíli takhle by mělo vypadat krmení. Samozřejmě dobrý je protáhnout do cítem, ale my se tím nebudeme vůbec zdržovat. Tak. Předpokládám, že jsou tady plotice asi. Jsou tady plotice, co tu chytáte? Cejny. Tak, pak koukleje. No. A teprve teďko navážeme háček. Já použiju nějakou 7, 8, 9, nic, 10, nic, něco víc. Něco silnějšího bych vám to mohl ukázat. 11, taky ne. 12. Jakou máte tloušku vlastně? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, podle vody. Dobře, dneska? Hele, 11, kilo 50. Dobrý, a na navijáku? 18. 18. Tak. To je jedno. Takže hele, ukázali jsme si jednu z nejjednodušších montáží, která je... To je vázání. Já vám to pak povím. Pro ty děti, sakra, jsem si na to šlápnul, nic, trhnu si jinej. Pro ty děti je stačí 12, 14, ale je čistá křišťál voda. Dobrý je, že ta hlína to trošku přikalí. Blbý je, že když vám přijde třeba větší kapr, to ustřelí. Ale to neřeším. Nepředpokládám, že přijde větší kapr, asi tak. Když tak to znova převážem. Hele, a teď. Svítí mi do očí sluníčko, čili vidím prd. Řeknu vám jeden takový příběh. Kdysi, když jsem se dostal do ligy a začal jsem chytat plavačku a tak, tak mi trenér řekl, všichni šli na večeři a on říká, jako nováček můžeš jít taky, ale musíš navázat háček. Já říkám, tyhle, to je prdel, navážu. A on zas. Všichni šli, navečeřili se, šli spát a já ve dvě ho budím a říkám, trenére, už to umím. Díky němu si s váma můžu povídat a vážu a tomu člověku mi děkuju, protože kolikrát máte podmínky, že nemáte šanci, aby to ta ryba viděla. Proto já dávám 1,50 m, krmítko spadne dolů a nad tím to canca. To jsou další technický... Já schválně použiju. Jo, ještě jsem vám chtěl ukázat jednu důležitou věc. Umíte píchat červa? Jo. Takhle za předek. To říká 90% lidí a neumějí. Červa vemu mezi dva prsty, malinko ho zmáčknu, on natáhne kůžičku, já to do něj bodnu, lehce podjedu pod kůžičkou, hele, a červ maká, vidíte? A schoval jsem, většinu toho háčku jsem schoval. Tomu se říká nastražení na ramínko. A druhýho červeného, který ho mám tady v misce, já píchnu, je jedno jestli za prdelku nebo za hlavičku, úplně fuk. A zase zmáčknu, on znehybní, nesmí vystříknout, to je špatně, hele, tak. Takhle vypadá perfektně nastažený, vidíte to? Uměli jste to takhle? Ne. Dobrý. Hele, nic si z toho nedělejte, já jsem dělal přednášku dědečkům 50-60 lety a jeden uměl napíchnout červy. Tak. A jdem na to, jo? Zkusíme, že tam je ryba. Většinou, ještě vám řeknu jednu věc. Ze začátku, když krmíte, tak si dělejte nějakou intenzitu. Minuta není záběr, pak minuta půl, dvě minuty. Abyste furt krmili a dostávali tamto krmení.
zkusíme to nechat minutu, já si většinou počítám do 60. A zase, hele, krmení, který bylo perfektní, už je zase suchý. Proto my sebou máme sprej, máme ten, co vidíte, a pořád ho vlhčíme. Já jsem si schválně nechal tu vodu, protože to krmení pořád ještě pracuje. Jo. Tohle všechno se dělá hodinu, dvě předem. Pořád to krmení musí být takový, jaký má být. Tak. Mají tam cejnový krmení, mají tam červený. Když se chcete na to kvůli zeptat, stačí. Jenom, přijeli, tak, trošku to srovnáme. Samozřejmě, to je základ. Pokud nechci řešit úhel plutu a pokud nechci řešit průměr vlasce, tak třetí nejdůležitější věc, která je dílka návazce. Většinou já začínám na 40 cm a prodlužuju 50, 60, 70. Protože já jsem víc, chytám řeky, tak tam říkám, labe chytá 1,20 m, 30 m. Na stojatých vodách naopak, když mi najede ryba, zkracuju. A poznáš to tak, že když chytneš cejna a má to někde v hubě, tak je to dobře. Čím hloubš to má, tím musíš víc zkracovat. A nebo se to dá řešit tím, že neměním návazec, ale měním úhel toho. To? Ty seš třeba takhle a už to nevidíš, zatímco když si ten prut, když ho máš takhle postavený, tak vidíš drzerec. A když ho postavíš povídete takhle... Povídete si to, to je nejjednodušší montáž, která existuje. Jeden obratlík. Možná, hele, že asi choďte dokola, nebo já nevím. Říká se tomu páter, neboli koncová montáž. Vidíte, že je to jeden obratlíček. Hrozně důležitý je, aby kmenový vlasec, který jde, šel ze zhora, ze stejného hora šel ten háček. Zatímco dole, co jde ke krmítku, který se točí a kroutí, je na obratlíku. Mám tam umyslně karabinu, abych mohl měnit velikosti těch háčků a háček. A když dodržíte 1/3, 2/3, je to optimální. Takže jestli tohle je 20, tohle je 40. Jestli tohle je 10, tohle je 20, jo? Třetina, 2/3. Jasný? Tak. No. A teď už nezbývá nic jiného, než vememe misku a pošlem tam 2-3 krmítka na začátek, aby jsme se s rybama přivítali. Teď se dobře dívejte. Chyba by byla, kdybych dal ty červy a nasypal je do toho krmení. To by byla hrubá chyba. Umyslně k tomu mám různé misky. Já jsem to vzal schválně, abyste to viděli. Já vemu takhle misku, hodím do ní 1-2 hrstičky. Dobře se dívejte, co udělám. Vemu krmítko, prstem zabodnu dno, si ten prut položím, aby jsem vám to mohl ukazovat. Vidíte, co jsem tam udělal v tom dně? Tak, tomu červy nasypu, zamáčknu a dorazím. Tak, vidíte, co jsem udělal? Tak. A tímhle způsobem tam dostanu červy, dostanu je kam potřebuju a protože tam mám gumičku na konci, důležitý je, jak si povídáme, oni tak jsou vylejzat, důležitý je to tam rychle poslat. Takže. Ale dívejte se, jak to udělá prut. Viděli jste, jak se mi krásně... Tam jdu naviják, položím do větečky. Většinou přijde záběr při 6.-7. nakrmení. Nepočítám, že tam ty ryby na mě čekají, že jste si tam nakrmili, to pochybuju. Ale 6.-7. krmítko už by měla být ryba. Většinou na začátek my máme povolených 10 minut krmení. Blbosti, abych vám tady ukazoval 10 minut krmení, to je jasný, to víte, co je. Takže, hele, a teďko, tím, jak byla ta vlna mi posunula na vlasec, tak já si to srovnám. A je strašně důležitý, aby ten vlasec byl furt předepnutý. Tak, protože jinak ten záběr neuvidím. A čím víc uděláte pravý úhel, tím líp. Já vidím hodně feedrazy, že chytají takhle. Je to sice hezký, ale podívám se za krky. Většinou se u vody sedí podle sluníčka, možnosti, stromů, terénu vpravo jako v autobuse nebo vlevo jako v autobuse. Je to fuk jak, ale vždycky bokem. A čím víc uděláte pravý úhel, tím je jasnější záběr. Jo? Tak, jasný? Jestli se chcete na cokoliv vždycky zeptat? Ano. Stačí říct. Akorát natáčím. Tak, já tam pošlu druhý krmidlo. Aby jsme to trošku urychlili. Tak vidíte, že furt na háček nedávám červy, pořád. Zase vemu krmítko. Vidíte, že červy jsem dal jenom do té misky, aby se mi tam nevydělali a nepostavili.
Tím, když dáte ten prut dolů, tak se stane, když fouká vítr, že vám to neudělá pytel, ale utopíte ho rychle. A vy dáte ho z té vody, takže všechno to jsou jenom technika hodu. Když se tohle od malička vypilujete, tak pak budete profíci, že budete chytat, že vedle vás budou dětkové mít druhý Vánoce z toho. Na jakýkoliv vodě se nechá chytat. Krásná plotice. Jak se jmenuje ta ryba, víte to? Plotice. My jsme to uklidili ty věci, že jo? Jaká velká. Jsem to něco ukázal. Víte, jak se vyndává rybě z huby háček? Peánem. Ne. Jo, peánem. Peánem se toho dotkneš a je potom. Česky se tomu říká obůstek. Necháme si naprutej vlasec. Tím obůstkem zahákneme, vidíte to dobře? Takhle udělám ťuk. Viděli jste to? Aniž bych ji poškodil. Nedotýkám se vůbec ničeho a ten obůstek stojí v krámě 30 korun. Viděli jste to? Další výhoda plavačky je, že můžu chytat rybu v jakýmkoliv sloupci. Nahoře, dole, můžu jít projít celý vodní sloupec až na dno. Můžu chytat ryby ze dna, pod hladinou. A další výhoda plavačky je, to už byla po druhý záběr, ale ještě vydrž. Další velká výhoda plavačky je, že můžu chytat třeba úklejky. Má se třeba chytná sama. To už bylo dvakrát sekací. No. Na plavaný se používá několik typů prutů. Základní... Máš ji tam? Jo, je tam. Základní prut, který je takzvaný bič, to je prut bez oček. Většinou ho k vodě vozíme už připravený, navázaný. Takže já mám na něm takzvanou kostřičku pastičku, kde mám navázánu dílku prutu, tohle je nějaká šeska. Je tam. No, proto jsme tam dali něco jiného, přišlo něco jiného, vidíš? A malej. Si ho normálně sundej na hoci v klidu, já tu jako nejsem, no. To se bude počítat? Ne, nebojte, děláte dál. Ale nevím, jak to děláte, jak to hlavně. Já jako budu nás si to měří a pak si to pamatuju, ale ne. No, tak si to pamatuju. Pod kopcem u rybníka, tam kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, dneska se z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zeleným saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zeleným saku, gazda jede na pole. Hospodskej sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme, a žížaly pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině, s úhozem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, gazda jede na kole.
říká, tam kde se anča slíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný sílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kaze z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, kasta je jen takové. Dobrá král, ty porněte. Hospodský sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, teče až nahodíme, a žížaly pak svý prémaj. Opace v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině, s úhozem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, kasta je jen takhle. Zaštěstí.